Ahoj, dobrý den všem. Máme za sebou opravdu druhý školní rok a to je rok, který znamenal zatím největší rozvoj naší školy. Byl to rok náročný, krásný, úžasný a těším se na další. Co je nejnovější nebo nejvýznamnější nebo co je největší změna, tak je opravdu nárůst dětí. V červenci loňského roku, zhruba v této době, kdy natáčíme to video před rokem, jsme měli 13 dětí na denní docházku a nějakých 20 dětí na individuální vzdělávání domškoláků. V této chvíli máme 47 dětí na denní docházku a z domškoláky se dostáváme k 80 dětem a od září nabíráme třídu plnou prvňáků, budeme mít 10 prvňáčků rozdělených rovnoměrně kluky, holky, což je super. A společně s domškoláky se naše kapacita nebo naplněnost přiblíží 90%, to znamená, budeme mít zhruba 90 dětí. A co je super a co mě nejvíc těší a baví, je, že v té budoucí první třídě, kde, jak jsem říkal, bude 10 dětí, tak většina z nich je z Přerova a okolí, což je super. No, spoustu věcí. Co se týká prostor a toho, kdo s dětmi pracuje, tak navyšujeme počty průvodců, přijímáme nové průvodce od září, zkušené, skvělé lidi, budujeme novou dílnu, truhlářskou řekněme, nebo prostě dílnu na práci se dřevem a s čím bude potřeba, šící dílnu, možná se ta šicí propojí i s nějakou jako keramickou dílnou. Uvidíme, jak to půjde a hlavně, jaký bude zájem ze strany dětí. Ve škole, v těch prostorách, kde se děti učí, tak tam chystáme změny, připravujeme tam vestavěné skříně, budou se tam měnit dispozice, případně nový nábytek. To bude v průběhu celého toho příštího školního roku se tvořit. Na zahradě děti vytvořili vyvýšený záhon a u něho se připravuje dětské hřiště, dětské a workoutové, takže plánů máme spoustu a spousta věcí se realizuje. No, jsem hrdý na tu školu jako celek, na to, jak se rozvíjí, jak se průvodci rozvíjí osobnostně, jak se děti osobnostně rozvíjí, jak postupují v té své učební autonomii. U spousty dětí jsme zaznamenali společně neuvěřitelný pokrok a progres a mě to prostě naplňuje hrdostí, pýchou a štěstím a jsem za to moc rád. No, směr si myslím, že byl na začátku stanovený dobře, že ty 2 roky ukázaly, že není potřeba definovat nový směr, což je dobře, protože není potřeba plýtvat energii nad přemýšlením, co uděláme nově, co uděláme jinak. A je potřeba věnovat spoustu energie tomu, abychom ten směr, kterým jdeme, který jsme si na začátku stanovili, tak abychom ho dál prohlubovali. Což je především provázení dětí k tomu, aby dosáhly učební autonomie. To se ukazuje, že je správná cesta a že to dětem i nám, dospělým, i rodičům dává smysl. A také se ukazuje, že nás čeká ještě dlouhá cesta, protože opustit tu potřebu a to přesvědčení toho, že potřebuji mít hodnocení nějaké autority toho, co se mi povedlo nebo nepovedlo, tak to je náročný krok. Jo? A prostě už mám nějaké zpětné vazby od dětí, že ještě potřebují trochu času a ještě potřebují k tomu například sebehodnocení, které máme na vysvědčení, přidat trošku našeho hodnocení nebo našeho pohledu nás dospělých, aby si ještě v tom chvilku pohověli a mohli zase pokročit o kus dál. No a další věc, kterou potřebujeme rozvíjet samozřejmě, tak to je
odborná a osobnostní příprava nás průvodců. My všichni dospělí na sobě musíme neustále pracovat a potřebujeme ještě více se zdokonalovat a ještě více našich přesvědčení odkládat, abychom dokázali ten prostor ve škole pro ty děti vytvořit co nejvíce bezpečný, podnětný a otevřený a svobodný. A co bych já osobně moc rád rozvíjel ve škole, tak to je posouvání kombinované výuky. Už celý školní rok jsme zapojeni do tzv. Pokusného ověřování kombinované výuky Ministerstva školství, které umožňuje školám a rodičům a dětem nějakou část toho školního roku, toho řekněme školního týdne, si tu výuku složit podle sebe. Má tam být oficiálně distanční, nebo oficiálně to nazváno jako distanční, synchronní a asynchronní výuka. No a my jsme vypracovali systém, podle kterého především pro starší děti a především tu odpolední výuku, které mají osmáci a deváťáci mít hodně, 4x týdně, tak aby si ty děti mohly tu práci a tu strukturu toho týdne co nejvíc skládat podle sebe. Možná si to dovedete představit, jak se to dělá na vysokých školách, že si vybíráte semináře, zapisujete si povinné a nepovinné a volitelné. A tak podobný systém máme u nás. To znamená, děti si místo odpolední výuky nebo v rámci odpolední výuky můžou volit 3 různé směry. Buď chodí na kroužky, které nabízí naši průvodci, což je třeba příprava na přijímačky z matiky, příprava na přijímačky z češtiny, science kroužek, přírodovědný kroužek, biologicko-chemický seminář a tak dále, druhý cizí jazyk. Nebo si tu povinnou odpolední výuku realizují tím, že zůstávají doma a pracují na něčem, na čem se dohodli s mentorem, anebo s tím, kdo koordinuje tu kombinovanou výuku ve škole, anebo chodí na nějaký externí kroužek, který si po dohodě a po nějaké konzultaci nechávají uznat jako odpolední výuku. To znamená například, někdo chodí na japonštinu, tak to má uznané jako druhý cizí jazyk. Jo? Nebo někdo chodí 3x týdně na házenou, tak to má uznané jako jednu odpolední výuku, jako sportovní aktivitu a tak dál. A postupně to chceme, nebo chci já osobně dávat nebo dostávat i do pátku, aby děti mohly si takto skládat páteční aktivity a věřím, že to přinese ještě víc svobody a ještě více možností, aby ty děti prostřednictvím tohodle vlastního přispění rostly.